Světl v mlze, burleskní show, doutníky a víno a pokoje s tapetami, mlha, lodě, ráno slaní na svejci a topinkou. Sladká města tam dole. Tam dole, kde začíná hustý les. Ty úchvatné červenohnědé velikány vdechují tu příjemnou vůni, svěží zeleň severozápadu a jehličí modrých sosen. Jezero se blíží a člun triumfuje. Asi mě porazí, ale jen tančí dál. Marku Megii, Prožil si už tolik podzimů a Joyce na to vymyslel slovo dva řádky dlouhé. Až se tam dostaneme, zapálíme tři svíčky za tři duše. Poslední půl míle je stezka horší než nahoře. Kameny, velké, malé, průrvy, do kterých sklouzávají nohy. Teď začínám nadávat a klít. Samozřejmě to nikdy neskončí. Stěžuju si, jako kdyby tam nahoře ve dveřích neříkal, jak vůbec může něco skončit. Ale tohle je jenom samsárová stezka utrpení světa, omezená časem a prostorem, proto musí skončit. Ale můj bože, ona snad nikdy neskončí. A najednou už nemůžu dál a poprvé padnu vyčerpáním, aniž bych chtěl. A člun už připlouvá. To nezvládnu. Sedím tam dlouho rozladěný a vyřízený. Nemůžu dál, ale člun se přibližuje jako ty píchačky civilizace. Musíš přijít včas do práce, jako na železnici. I když to nemůžeš stihnout, stihneš to. Poseidon a jeho hrdinové. Zenoví svědci, smečidů v tipu. Franský pán a bůh rozmíchali neporazitelnou vulkanickou mocí. Ty výhně. Zvedám se a zkouším to. Neudělám ani krok, nejde to. Jakoby moje stehna drželo nějaké zaklínadlo. Nakonec před sebe kladu kroky jako nějaké těžké přeměty, jako břemena, která neunesu. Jako by to nebyly jen ty bosé nohy, krvácející z kůží rozdrásanou a plné puchýřů. Ploužil jsem se z kopce a potácel s rukama rozpřeženýma jako opilec. Už jsem padal, ale nikdy opravdu nespadl. A kdyby bolelo by to tak moc, jako ta moje nešťastná chodidla? Ne, musel jsem zvedat kolena a klást nohy na to zubaté ostří nůžek blejkovské perfidie plné červů a kvílení. Prachu. Padám na kolena. V kleče si chvíli odpočinu a zase se zvedám. Zatraceně! Maudy. Křičím posledních sto jardů. Teď člun zastavil a Fred hvízdá. Není to houkání, je to indiánské. Na které odpovím písknu z prsty mezi zuby. Čeká na mě, dokud nesejdu dolů a čte si dálko v bojku. Nechci, aby mě slyšeli, jak řvu, ale slyšel to a taky to moje zoufalé pajdání. Plesk, plesk. Kamínky se zvonivě kutálí ze skály do propasti a divoké květiny už mě nezajímají. To nezvládnu, je jediné, na co myslím, jak se trmácím dál. A ta myšlenka je jako fosforeskující negativní rudě planoucí otisk filmu v mém mozku. Musím to zvládnout. Pustino, pustino, tak těžce se z tebe schází.